děti, já mám jít taky na poradu. Jo, ale nesmíš hlasovat. A ty pojď taky. A Adéla může hlasovat? Jo, protože je člen rodiny. Studna, ty jsi skoro člen rodiny. Jo, ty jsi člen rodiny čekatel. Co je to porada? Porada je, když si jednou za čas máma vzpomene, že by jsme měli víc uklízet. A to je důležitý, aby jsme ji přehlasovali. Asi jste sem přišli v obavách s hrůzou, co jsme zase vymysleli. Služby při mytí nádobí, kydání chlívků, zaškolení druhého dojiče. Ne. Nic takového. To se mi ulevilo. Dovolte, abych vám oznámil, že jsme se s maminkou rozhodli vyrazit na velkou rodinnou dovolenou. Všichni? Samozřejmě týká se to jenom nás a dětí. No a proč jsme teda tady my? No to je úplně jednoduché, abychom mohli všichni odjet tak, jako my jsme vám pohlídali prasátko, tak vy teď musíte pohlídat nám koně a kozy a králíky a drůbež a... A koťata. A koťata. Já to tušila, že já nezůstala na internetu. Fajn. A kam pojedeme? Na tom se právě musíme domluvit. Ale nebojte se, na hřbitov to určitě nebude. Vojto, vy jste nám krmili jedno prase 14 dní. Ale jak to počítám, my vám budeme krmit 87 živých tvorů. No to můžete odjet tak na 2 hodiny. Já vám to nakrmím. Ale Vojto, teď my vám přeci všechno uděláme. My se o všechno postaráme, byť Eliško. Děkuji. Takže zbývá otázka, kam? Já osobně navrhuji, že bychom mohli jet lyžovat. Tati, je konec léta. Pojedem na ledovec, ty gumo. Kluci, tatínek neřekl, že teď pojedeme na dovolenou. Tatínek naznačil, že někdy možná bychom mohli jet na dovolenou. A to jenom proto, abych nestavěla kozí farmu. Já jsem nenaznačil někdy možná. Já jsem řekl, že pojedeme na dovolenou a basta. Moje rozhodnutí nesouvisí s kozí farmou, ale s poznáním, že se musím začít léčit. Lojzo, já tomu přestávám rozumět, z čeho se musí léčit. Z vorkoholismu. A není to infekční? Ne, babičko. Vám to rozhodně nehrozí. Devátá třída je třídou poslední. A záleží jenom na nás, jakou si ji uděláme. Jestli budeme třeba při vzpomínce na tenhle rok skřípat zubama. A nebo jestli se třeba někde v domově seniorů nebudeme rádi vracet, alespoň v duchu, na základní školu. Proto vás chci požádat, abyste mi ale naprosto upřímně napsali, jak si ten náš poslední školní rok představujete. Co bychom měli zlepšit? Nebo čemu bychom se naopak měli vyhnout? Prostě, jak si ten celý náš poslední rok představujete? Upozorňuji vás, že ten náš dotazník je absolutně anonymní. Za to potřebujeme na lepidlo. A k čemu, Vládíku? No... Jseš přece Vládík, ne? No, abyste nepoznal moje písmo. No tak jestli ty jediný to nalepíš z novin, tak to já to určitě nepoznám. Musím ti říct, že Vojta pěkně přibral, ale stejskalo se mu víc. Hned jak mě uviděl, radostně zavrtěl ocáskem. Je strašně milý. A přítulný. Já bych nemohla mít prase. Já bych ho pak nemohla sníst. Jo, to nevíte, babičko, že u nás platí zásada, že co je na zabití, to se nesmí jmenovat. Vojtěch je výjimka. Pozor, ať nezakopne. Svatýho Vojtěcha taky zabili. Vojto, pozor. Babičko, jak vy se pořád udržujete v kondici. Jako šermíř šermuje kordem, tak vy taky s tím jazykem potřebujete pořád máchat. Vojto, já potřebuji vědět, kdy jedete na dovolenou. Opatrně.
A je chci to... naplánovat zabíjačku, vy byste to prase totiž celý snědli sami. Vyď, Vojtišku, vyď. Já bych to příliš nerozmazávala. Kudrno, můžeš? Jde mi návštěva. Marnost. Nadmarnost. V 9. třídě bych chtěla mít za učitele chlapa. Dále bych chtěla chodit do školy jen v úterý. Na co? Čtěte dál. Žádám, aby sexuální výchovu vyučovala profesionálka. S praktickýma ukázkama. Jindrák. Jindrák, no. Vládíček. To se člověk snaží sestoupit do podvědomí, pěstovat pozitivní mysl, chápat tu mladou generaci. Paní učitelko, když oni vás jenom testují, kolik vydržíte. Berte to jako trénink, až dostanete nový šestáky. Trénink. Na nový materiál. Tady jsou i hezký přání. Chtěla bych jet na třídenní školní výlet pod stan. No, s Jindrákem. Jo, taky jsem mluvila s tou studničkovou. Mm-hmm. No, já jsem jí navrhla, že bych jí individuálně doučovala. To jste hodná. No. No a co? No, tak ona se tvářila tak... neurčitě. Mm. Tak jsem řekla, že by mohl chodit taky Matěj. Jo? Aby udělal zkoušky na ten gimpl. No, on povídá klidně. Ale na automechanika mi ta čeština úplně stačí. Na jakýho Na jakýho automechanika? No, asi na normálního. S hasákem. Za všechno může Pavel. Pavel je prokletí naší rodiny. Ale no tak, Eliško. Gymnázium přece není nic povinného. Podívej. Elis není studijní typ. Matěj taky není studijní typ. Já zase jsem studijní typ. A Štěpán je přímo typický studijní typ. Přes den studuje a v noci natáčí Jezevce a Sovy. No a Adéla? Naše Adéla jenom dudlá a dudlá. Kudrno, tak jí to nevyčítej. A on naučí to. Ty jsi taky její rodič. Jestli pak víš, Adélko, že vodníkovi a vodnici se narodili malí vodníčci. Jo, jo. Leží tam v tůni, přikrytí kapradím a tuze pláčou. A víš proč? No, protože nemají dudlíka. Chudáčci malí zelení. Nikdy nepoznali dudlíčka. Jenom studený cejny a líny. Adélko, co kdybychom jim dali podudlat? No. Nechceš jim hodit toho dudlíka? Hoď jim dudu. Ale koukej těm potvorám hodit dudlíka nebo vyskočej a stáhnou tě do vody. Tak pojď. A slečna Adélka, vás už jsem dlouho neviděl. Tak co pak to bude? Jedno pivo a... jednu žlutou pro Adélku, jako obvykle. Adélko, teď se podívej na toho pána. To byl kdysi dávno hezký chlapeček, jenže taky dudlal a dudlal, až mu to zůstalo. Vidíš, jak je ošklivej? Cítíš, jak smrdí? To bys přece nechtěla být tak smradlavá a šeredná. Tak co, princezničko? Dáš mi dudlíka. Chtěla bys, jo? Tak tu máš. Adélko! Já. Adélko, nech to. Už musíme jít. Maminka čeká. Barva. Nashledanou. Červený. Ple. Hodok? Adélko? Kdyby nás maminka viděla. Kdyby nás viděla, to by bylo zlé. Ale když nás neuvidí, jednou hodok.
To bychom jí to museli říct. A my jí to neřekneme, viď? Ale teď se musíš rozhodnout, Tadelko. Buď hot dog, nebo dudlík. Hot dog. Hot dog. A dudlíka odhodíme? No vidíš, hodná. Tak. Jo. Jo. Jo, sláva! Jak jste to dokázali? To je naše tajemství. Nebyl to zas takový problém. Proč je tak upatlaná? Seděli jsme pod památnou lípou a pokáhl nás pták. Myslím, že to byl holub divoký nebo žluna šedá. Je tady Eliška. Od rána spravujeme Pavlovi motorkářské kalhoty. Mami, mě se furt trhá nit. Divo toho, prosím tě, divo to. Maminko moje zlatá. Píšu ti červený bod do notice. Jsem dopadla. Jsem teda dopadla. Krásně. Za chvíli budeš přezouvat pneu v depu. Dále? Motorismu zdar. Nazdar. To jsou k nám hosti. Vítejte. Vážení, přeskočíme zdvořilosti. Přiznám se, že jsme nikdy nebyli nadšeni přátelstvím naší Aničky s vaším Matějem. A nikdy jsem neviděl rád, že je moje holka u vás pečená a vařená. Ale trpěli jsme to, viď? Holka si tu užila ty zvířata, že? Aspoň dala pokoj. Teďkon se ovšem moje dcera pod vlivem vaší rodiny rozhodla jít na automechanika. Aha. A to je vrchol. To je nedorozumění, pane Studničko. My tady žádné automechaniky nepodporujeme. Mami, je to takhle dobrý? Tak nepodporujete, jo? No, možná Matěj má takový nějaký vrtoch, ale to ještě není zcela definitivní. Na druhou stranu, pane Studničko, být automechanikem není zas taková tragédie. Naopak. Automechanikem možná. Ale automechaničkou. Vy už jste někdy nějakou viděli. To oni jenom proto, že chtějí studovat spolu. Dobrý den. Dobrý den. Co je? Tady Studničkovi si taky myslí, že byste si měli s Aničkou najít nějaké jiné povolání. Studničkovi si především nemyslí, že by naše Anička a váš Matěj museli studovat spolu. Když my už jsme na sebe zvyklí, já bych si těžko zvykal nějakou jinou. Tak už si začni zvykat, chlapče. Popravdě řečeno, pane Studničko, vaše Anička bez našeho Matěje by se v českém jazyce nevyučila ani na dlaždičku. Co jste to říkal? Na jakou dlaždičku, co? Ne, on to myslel jenom obrazně. Přátelé, prosím vás, vždy jsme vlastně skoro příbuzní. Cože? Já to myslím tak jenom obrazně a žertuju. Jaký obrazy? Prosím vás, co kdybyste se u nás posadili? Jo, všechno se dá dohodnout. Vždyť my jsme se už dohodli i s tou paní učitelkou Peštovou. Jo, tak. Tak vy už jste se s tou krávou domluvili. Proti nám. Pane Studničko, chtěl jsem jenom říct, že moje žena umí řešit tyhle neurotické stavy. Kdybyste chtěl, můžete se u nás také léčit. Člověče, jste blázen. Jste magor. Vy se běžte léčit. Maruno. Naschle. A jestli uvidím naši holku s vaším Matějem, tak... tak ji přerazím. Tak to si teda zkuste. A je to. Hot dog. Hot dog. Hot dog. No co chceš, Adélko? Dudlíčka už nemáme, spinky. Hot dog. Kudrno, slyšíš? Hot dog. Co chce to dítě? Hot dog. Hot dog. Hot dog. Jeden princ z pohádky, co jsem mi vyprávěl. Byl tureckého původu. Spi, nenech se rušit. Díky. A ty taky, Adélko. Adélko, hezký spínkej. Tak. Princ Hodok přiletl na létajícím koberci. Přistál na louce plné pampeliše. Položil si na lavičku. Dej mi Hodok. Dej mi hot dog.
ti dám tureckýho prince. Vyměnit dítěti hot dog za dudlíka. Kudrno, mi se to snad jenom zdá. Ano, ano. Ty vlastně pořád ještě spíš, Eliško. Kudrno, to je podvod. Ne, ne, ne. To je substituční léčba. Silný kuřák dostane žvejkačku, narkoman jinou, méně škodlivou drogu. Hodlám ten párek postupně zkracovat, až nakonec zůstane jenom rohlík. Sněz ho. Celej. Tak jsem celou noc přemýšlel o tvém problému. Víš, automechaničky opravdu nejsou. Ovšem, existuje střední průmyslová škola zemědělská, v níž je obor mechanik zemědělských strojů. Tati, necítíš, že to je zbabilý kompromis? Ne, protože Anička by tam mohla studovat obor chovatelství. Myslím, že i naše maminka by to nesla lépe. Nerad vstupuji hrubému násilí, ale musíte propadat se studnou. Přišel podzim a Anička studnička k nám skutečně přestala docházet. Scházeli se nejspíš s Matějem na tajných místech, ale brácha o tom mlčel. Jelikož jsme ji měli všichni velmi rádi, chmurně jsme hleděli na prázdnou cestu Kranči, po které Vestoje šlapávala na svém kole. Neméně chmurně hleděl do budoucnosti pašík Vojta. Jakoby tušil, že dosáhli již jateční váhy, což je vrchol všeho, co prase může na světě dosáhnout. Dostali jsme se do pasti, ale když to prase necháme žít, tak dojde na Kudrnovi slova, že to jméno nám zabránilo, aby jsme porosekali do jitrnic. Eliško, je to marný. Stejně by zašlo na tloušku. Amen. Pane Bože, kdo to umřel? Dovolíš? S hlubokým zármutkem vám oznamujeme, že tuto sobotu v dopoledních hodinách koná se poslední rozloučení s pašíkem Vojtou, talíře, kastroly a špejle s sebou, babička. Tak tohle to nemám ráda, tenhle černý humor. Já nikam nejdu já. Vojtu jíst nebudu. Eliško, mně taky není příjemné, co se chystá. Zvlášť, když uvážím, že se jedná o mého jmenovce. Na druhou stranu, žijeme jako sedláci už víc než 6 let. A zabíječku jsme ještě nezažili. Mami, musíš jít s námi. Kdo jiný by dohlídl, aby jsme se nepřejedli? Slyšela. Taky si nic slyšet nemohla. Eliško, selhal jsem. Vzpomněl jsem si v té chvíli na pohádku o zlaté rybce. Nezabíjej mě. Splním ti 3 přání. Nezlob se, prosím. Ne, ne, já se vůbec nezlobím. Jenom mě tak trochu vrtá hlavou, že jsi zrovna vzpomněl na tuhle pohádku. Neměl ten rybář zlou a chamtivou ženu? Tady je Řápková od Kudrnu. Dobrý den, pane doktore. Já vím, že jste spíš na léčení zvířat, ale mám k vám velikánskou prosbu. Nemohl byste se u nás zastavit a provést eutanázii?
Ježiš, tady to voní. Tady to pátne. Už máte masky, dobře kliky u dveří. Sádl jsem už po příhodě. Tvlachy jdi napajcovat bylíkama. Musím říct, že umíte krásně šít a proto vám tady udělám speciální trnice. Dobrý, tak až děláte, co děláte, tohle to zkužete. Nikdy nevím. Anatomii z prase jde o váru, o váru, o váru. Špejle došli. Mě tady už jen chybí náš drahý přítel Rudy. Jo, a Imro z Houslema. Na housle mě vyšaj, na ty jsem machlý. Elis, kdyby tady tohle zažil Mike, když se začíní, jak ty nevyměnil. Smrkně, ale šahy na to. Děti, musím vás varovat. Nejhorší by bylo přejít se hned na počátku zabíjačky. Den je dlouhý a z krásné literatury vím, že přijde ještě mnoho dobrot. Ne, ne, hot dog tady dnes nebude, Adélko. Aha. Ale dnes zapomeneš na rohlík s párkem i na rudlíka. A? Ne, myslím, že ne. Ahoj. Dobrý den. Aničko. Jsme rádi, že jsi taky přišel. Darec, studno. To jsme rádi, že tě se můžeme trochu vykrmit. Ale mě se to smeká. Já musela počkat, až mě naši potkou nakupovat. Aha. Takže když už jsi nakoupila, místo, aby nakoupila, tak vzala kramle. To je snad jasný, ne? My jsme se s Matějem domluvili, že z toho budeme na tu zemědělku. Taková křehká bytost. A jako má vnitřní sílu postavit se tomu hulvátovi. No, já snad radši zavolám na linku bezpečí. Zkrátka, to jedno kampujeme. Hlavně, že budeme dojíždět spolu. Počkej. Opravdu z toho nebude mít Anička problémy, že je tady s námi. Ne, ona už se domů nevrátí. Počkej, že jsem tak směla. No, to jsme vám vlastně chtěli říct. Když se Elis odstěhovala, u ní dostal volný pokoj. Já si dám panáka. Máte si prý dát radši ovárek. Aničko, Aničko, já ti chci říct, že tě máme strašně rádi. Hlavně nechceme, abyste to brali jako zradu. Podívej, kdyby byla válka a ty partizán. Sirotečka, válečný uprchlík. Stačilo by, kdyby byla zletila. Bychom tě okamžitě adoptovali. Ovšem, takhle můžu udělat jediné a můžu také zavolat tvé rodiče na zabíjačku a promluvit s nimi při guláši. Hele, studno, lepší je lita na pánvi, než na zadku. Dej mi to. Radši zavolám já mám celkově nižší vzdělání, takže si s ním budu líp rozumět. Příjezd Studničkových jsme očekávali jako razej gestapa. Tatínek s maminkou uklidili z dosahu všechny nebezpečné předměty. Maminka vyhlásila prohibici a Jeřábkovice byla jen na příděl. Nesměli jsme povejkovat, zpívat a házet kosti na zem. Celkově začala zabíjačka připomínat oběd ve školní jídelně za dozoru Peštové. Chvíli popolední se začaly ozývat tupé údery na dveře. A je to tady. Prosím. Vstupte. Dále. Koho to jíme? Ty tomu rozumíš? Pravděpodobně reinkarnace. Houby reinkarnace. Prostě hroch má na jatkách známý. Měl jsi pravdu, Vojto. Zvíře se nesmí jmenovat. Vojtu jsme honili snad půl hodiny. Nejspíš chudák netušil, že je částečně snědený a částečně v mrazáku. Když jsme se vrátili, u stolu už seděli Studničkovi. Kulturní lidi se nakonec vždycky domluví.